Máte ve firmě projekt, který se vám nedaří podle vašich představ, nebo dokonce máte pocit, že krachuje? Ahoj, já jsem Michal Zíma, v Blueghostu vedu tým architektů a programátorů a dneska budeme zachraňovat projekty. Jak vlastně poznáte, že se vám projekt nedaří? Za nás je to celkem jednoduché. Každý projekt má u nás plán a ve chvíli, kdy se odchylujeme od plánu, tak to znamená, že je někde problém. Za plány jsou za realizační tým zodpovědní projektoví manažeři a ze strany objednatele potom produktoví manažeři anebo lidi, kteří jsou za celý projekt zodpovědní. Problém nastává ve chvíli, kdy se od plánu odchýlíte. Že se to stává? No ano, stává se to. Ale to ještě neznamená, že je to dobře. Velikost odchylky od plánu vlastně jen značí velikost problému. A velikost problému vám říká, jestli je projekt na odpis, a nebo jestli ho máte zachraňovat. Kdy ho zachraňovat? Opět, velmi jednoduché. Zachraňujte tehdy, kdy se vám to finančně vyplatí. Když tedy víte, že problém existuje, musíte je identifikovat. Z vlastních zkušeností víme, že se to nejlépe dělá tak, že se podíváte na začátek a zrekapitulujete celý dosavadní průběh projektu. Tím většinou odhalíte podstatu problému. Zkusím přiblížit ty nejčastější. Jako první jsou tu různá očekávání na straně dodavatele a objednatele. Většinou je na vině nepochopení toho, co si objednatel myslí versus to, co říká a hlavně to, jak to dodavatel pochopí. Je to celkem běžný problém a lze ho řešit specifikací na začátku projektu. Je potřeba postupovat tak, že dodavatel se snaží specifikovat to, co objednatel říká. Zde si jako objednatel musíte dát velký pozor, až budete specifikaci číst, protože to, co v ní není napsáno, s tím se nepočítá. Dalším častým problémem jsou velké požadavky na specialisty a snaha suplovat některé role na projektu lidmi, kteří k tomu nemají dostatečné odborné znalosti. Jako objednatel si takového problému nemusíte ani všimnout. Projevuje se většinou nekvalitní dodávkou částí projektu. Museli byste tedy věnovat zvýšenou pozornost kontrole každé části projektu anebo mít na své straně specialistu, případně konzultanta, který vám s tím pomůže. Ne tak častým, ale velkým problémem je technický zádrhel, což znamená, že se v průběhu projektu dostanete do stavu, kdy zjistíte, že danou technologii nelze použít. Řešení tohoto problému bývá zdlouhavé a nákladné. Je mnohem lepší mu předcházet důkladnou předimplementační analýzou. Pokud vás zajímá víc o technologiích, mrkněte na náš další tip, jakou zvolit technologii při tvorbě webové aplikace. Odkaz pod videem. Může se stát, že se v průběhu projektu zásadně změní situace na trhu nebo vaše zaměření a vy budete potřebovat změnit zadání. V takovém případě je potřeba co nejdříve celý projekt pozastavit a důkladně naplánovat další postup. V podstatě to znamená, že začínáte nový projekt jen s tím, že máte část hotovou a snažíte se co největší kus využít. Tak jo, to bylo pár nejčastějších problémů, se kterými vám můžeme pomoct, aby nedopadl špatně ani váš projekt. Chcete pomoct s jiným problémem? Domluvte si konzultaci a společně se na váš projekt podíváme. Tím se blížíme k závěru mého dnešního tipu. Pojďme si to v rychlosti shrnout. Jak tedy zachraňovat projekty? Chtějte vědět o projektu co nejvíce informací. Průběžně kontrolujte plán. Pokud nemáte čas vy, nebo někdo, kdo je za projekt zodpovědný, obraťte se na konzultanty, kteří na to čas mít budou. Uvědomte si, že pokud necháte projekt volně běžet a bude se zvyšovat odchylka od plánu, zvyšuje se tím i problém a vaše finanční ztráta. Pro dnes je to vše. Pokud vás zajímají další tipy, běžte na tips.blueghost.cz. Blueghost plní vaše digitální cíle.